Obecně u nás je to nastavené tak a zavedlo se to určitě dříve, že prostě s obličejem se má počkat, nebo s výkonem tak jako rozsáhlým, nebo rozsáhlejším, jako je facelifting, se má počkat třeba do věku kolem 60 let. Do té doby se dělají prsa, občas se dělá nos, víčka a takové ty věci. A ten facelift je to všechno jako spadlé. Ale to je hrozně velká blbost. Jo? To znamená, až je všechno jako spadlé, tak ono to nejde jako jednoduše, se to vytáhne nahoru. To spadlé znamená, že jsou tam už hluboké vrásky, že už máte, jak když si zmačkáte papír. Ten papír už nikdy nenarovnáte. Taková moje oblíbená, jo? To, co mě sledují, jako nebo co se mnou takhle chodí, tak to ví. Ten papír se nikdy nenarovná. To znamená, pokud ty vrásky se prohloubí, ať jsou to Marienotový, nebo se udělají hluboké vrásky tím, jak vlastně je to pokles toho obličeje, je pozdě. Z mého pohledu, čím dříve se operuje, tím se operuje jakoby lépe pro mě, protože vlastně sval je silnější. Celá ta kůže, celý ten aparát kůže, podkoží i sval je takový opravdu pevný a když se to vypne, tak to vypadá hrozně hladce. Když klient jde později, tak samozřejmě ono to vypadá hladce krátce po operaci, ale pak vlastně ta kůže a podkoží, jak už je jakoby prolomená, tak to propadne. Takže tím se dostáváme, že je lepší vlastně operovat dříve. Ale dříve znamená co? Jsou klientky, které dříve pro ně znamená 35, pro někoho 45. Spousta lidí jde na to, že prostě mají koutky dolů. Vy je vytáhnete všechno v pohodě a pak první, co je, no já mám pořád ty koutky. Takže to je zase důležité, aby to věděli. Dělám facelift v určitém věku, jsou tam nějaké vrásky, ty vrásky úplně nejdou pryč. To, že někdo udělá deep plane facelift třeba s dalšími zákroky, pak tam třeba napíchá botulotoxin, doplní to, výplní, dá tam další a další věci. Jsou to další a další procedury, které to zlepšují, které to téměř můžou jakoby dát pryč, ale jinak to tam nebo vždy to tam pořád bude. Ale pak je důležité, nebo mělo by být správně napsáno, co všechno ten klient podstoupil. Že to není jenom, že jdu na deep plane facelift a je to wow. Když někdo řekne, deep plane facelift vás omladí o 20 let, nebo to je velice populární, ztratíte 20 let, nestratíte 20 let.